Dostaneš do CPSL, pozvete další tři lidi spolu s vámi. No ano, sice to uhodne, pravděpodobně bordel. No tak jsme se to rozhodli vyzkoumat. No nic, jdeme na to. Dámy a pánové, čusky mentovský, zdravím vás u dalšího videa. Dneska tady mám tři retardy, protože v minulým díle jsem měl dva, tak dneska tu mám tři. Dneska tu máme Hanze, D-Police a pana Lotranda. Hello. Nazdar. A v dnešním videu si zkusíme, jaký to je hrát ve čtyřech SL-ku a zároveň si ukážeme halloweenský update, který se teďka právě přidal, co to natáčíme. A to se vyplatí. No. What is that? What the fuck is that? Ghostbuster scientist. Je prostě chaos, tak musí vidět oči. Cože? Dobře, růžový dělá bum bum. Růžový bombony. Aha, a to se mi ale nelíbí, že to víš ty. What the fuck? Nekoukejte na Peanuta, nechte ho jít. Může to už tady bylo minulé. Já řekni mu, že pokud mi nepustí, že nikomu křupnu krv. So you have chosen death. Zdar hoši, jak se máte? Now I'm always smiling. Labret. Ah, look at the top of his head! Jasně, cukrový. Jo, ty vypadáš dobře. Počkej, já si tě chci prohlídnout. Prosím. Vítejte v Matrixu. Bože, já pomalu umírám. Já budu na karíčku! Co, ty si dostaneš? Tady doprava. A vemte si tři, vemte si dva teda, můžete si vzít maximálně dva. Vem si klip, můžete si vzít... Co se stalo? Jsem já vás odpálit. On spapal růžovej? Bože, co se stane, když sníš růžovej? Tak to udělá tohle. Oh, Ghostbuster Apprentice. No tak jdeme, pojď, kde jsou? Mám red a yellow. Ňam. Ňam. Zdar. Oh shit! Hej hoši, jestli se to povede, tak tohle to bude součást videa, můžete pozdravit. Hej, počkej. Zdar! Čau Lukáš. Co tam dělá ten pes? Hello there. No. Tam banky. Pojď to, můžu ho pohladit? Larry, druhý Larry. Aha, dobrý den. Máme zaseknutého doga. Panku. Larry. Nechám se zatknout. Můžu si jí pro bombonky, prosím? Hej, můžeš mi zatknout, prosím, snažíš později. Jsem zklamaná, nemůžu pro bombonky. Kam jdeš? Potřebuji vyšší akce. Ale pane Zeku, ti žádala končí, kdybyste se jako trošku zpomalil, abych vás pohladil. Ne, to dobrý. Jdeme? Chci pro bombonky, nedělej! Kam jsi se zahodil? Dobrý den, jménem svých jednotek Ghostbusters bych vám chtěl popřát veselý Halloween a hodně candy. A proto bych chtěl všem říct, že si jdu pro cukroví a nic mi nezastaví parchanti, lakomí, nic mi nedáte, nemám vás rád. Ale Koji? Čau Zaku, to jsi ty? Oh hell no! Kámo, já chci bonbonky. Uhněte, nemůžete mě cepečka! No. Mě hodili už 5 granátů a já mám 89%. Tady je tak 10, tady je tak 5. Ahoj, můj lajk. Ahoj, ptáčku, jsi nějak změně neděláš u policie? Můžete mi zapnout. Ne. Čoži s***. Chcem. Vorně. Mám si ti ale oči, já vás vidím, vole, před celou nadaci. Byl jsem dlouhou a krátkou dobu, ale ne na darmu.
ne, MTF, ne, 10 ne, sekund před výbuchem. Jedna. Já ti dám korunu. O. Ale do prdele, já chci jenom bonbonky. Vartor, do prdele. Já si stáhnu Ghostbusters, pak to pustím, až se spawnem jako MTF. A do prdele. Našel jsem bonbonky. Na dva. Nice. Co nemáš, co? Dár, vědu si. Hoj, haló. Kdo to pustil? Debil, kdo to neviděl. Ty drž hubu hned, ty on, já nevím. Kámo, ty zuby, ty kokos. Nice. Kámo, počkej, dentální hygiena, počkejte, pane. Já jsem mu tady svůj přístroj na to, abych to proskenoval, počkejte, pane. Wow, nice, man. I like your kaji. Oh, Mr. Jacob, hello there. Jak vypadám? Ty? Hodně blbě. Chlapci! Ne! Nestřílet! Tady zase takhle. Ale host. Já jsem jenom kvůli tomu, že oni ty kriplové mají na sebe pady, jsem přišel o STBčko. Ne, Vojto, uklidni se, jak ty bonbonky. Ne, to prčele! Já mám bonbonky, ale nedostanu se do... Ne, počkej! No, jsem se všiml, hej, okurkový saláte, mám kvůli tobě průjem. Samý. No, zakud. Ne! Ty jsi poslední. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Každopádně můžete podpořit lajkem, odběrem se zvonečím, komentářem. To, co tady pokecám furt, ani dost nedodržuje, že? Já se s vámi loučím, nechám kolegy, aby se s vámi rozloučili. Hello! Au. Za každý like, co dáte, zachráníte jednu klasu, ne? A to se vyplatí, takže dávejte lajky. Já se s vámi loučím, takže naschledanou.